Tématem této lekce bude oblečení a nakupování. Lekci přizpůsobte věku dětí a tomu, co už umí. Můžeme opět využít letáky. Co s nimi? V letácích můžeme oblečení hledat, popisovat a můžeme si ho také vystřihnout a vyrobit takovou koláž. Oblečení také můžeme vystřihnout a nalepit ho na Flipchart, kde vytvoříme mapku obchodu, ve které můžeme procvičovat orientaci v prostoru. Celý obchod můžeme také vytvořit reálně ve třídě. Vezmeme skutečné oblečení, rozmístíme ho po lavicích a potom hrajeme na prodavače a prodávajícího. A bude to bavit i starší děti? Se staršími dětmi bych nepoužíval letáky. Starší děti si můžou vzít mobily a oblečení vyhledávat v aplikacích, tak, jak jsou na to zvyklí v běžném životě. Ať už využijeme jakoukoliv aktivitu, je nutné myslet na to, co přesně chceme děti naučit. V tuto chvíli není dobré improvizovat, ale naopak potřebujeme přesně navázat na to, co už jsme probrali. Teď si předvedeme tři krátké scénky, na kterých si ukážeme, na co můžeme narazit. Scénka, kterou s dětmi budeme hrát, může vypadat následujícím způsobem. Dobrý den. Dobrý den. Kde jsou prosím trička? Musíte jít rovně a doprava. Vidíte, že tady jako rodilý mluvčí nemáte tolik variant, co jiného říct v této konkrétní situaci. Jiné je to v následujících dvou scénkách. Máte prosím toto tričko velikost L? Ne, máme bohužel jenom XL. Vidíte, že jak v odpovědi, tak v otázce má rodilý mluvčí mnoho variant. Například může použít větší či menší ale to ještě nemáme probráno, takže to říct nemůžeme. Musíme si přesně předem připravit, co chceme děti naučit a to musí být na tabuli a toho se taky musíme držet. Podívejme se na třetí scénku. Kolik stojí toto tričko, prosím? Jedno tričko stojí 250 korun, dvě trička stojí 350 korun. Super, to je levné, to chci. Vidíte, že tady je čeština velmi zjednodušená. Což nevadí, ale opět je potřeba mít promyšlené to, co chceme děti naučit a toho se držet. Tyto krátké rozhovory trénují nejprve žáci s učitelem a potom ve dvojicích. Pokud se nám to hodí, můžeme rozhovory spojit i s pohybem ve třídě. Další novou gramatikou, kterou můžeme propojit s tímto tématem, je čtvrtý pád přídavných men. Takže například věta potřebuje novou modrou sukní. Opět je vhodné předem promyslet, jakou slovní zásobu chci děti naučit. V praxi pak narazíte na tento rozpor. Na jednu stranu se děti sami budou ptát na nová slovíčka, ale na druhou stranu budete muset zařídit, aby nových slov nebylo naraz moc. Jděte na to intuicí. Můžete ubrat trošku ze svého plánu, anebo naopak děti malinko kočírovat. Prostě hledejte průnik mezi tím, co chcete vy a co chtějí děti.